Zdravím přátelé, učíte se cizí jazyky a znáte aplikaci Duolingo? Já Duolingo používám nepřetržitě každý den už 10 let. Ano, slyšíte správně, 10 let každý den si udělám aspoň jednu lekci. Pojďme se společně podívat na to magické číslo té své řady. Já tady jenom dobouchám lekci, tady posledních pár slovíček. Tak, a je to paráda. Je to tam 3650 dní. Ano, vidíte správně, 3650 dní. Rok má 365 dní, takže to je 10 let. A ano, nezapomínám na přestupné roky, takže aby to bylo fair, tady máte ještě záznam z obrazovky, až tohle video budu editovat, abyste viděli, že opravdu je to 10 let i s přestupnýma rokama. 10 let, každý den, o Vánocích, o svátcích, víkendech. Pokaždé jsem si otevřel aplikaci a udělal jsem si aspoň jednu lekci. Za tu dobu se ta aplikace dost vyvinula. A dovoluji si říct, že trošku k nepoznání. Z jednoduché aplikace na slovíčka se stala aplikace, která vás kromě jazyků učí i šachy, hudbu nebo matematiku. A hlavně můžete si s ní dokonce i zavolat. Můžete si zavolat s umělou inteligencí, která na vás mluví jazykem, kterým se zrovna učíte. Duolingo jsem se na tomto kanále už věnoval několikrát. První video, které jsem natočil, bylo o 1000denní řadě, druhé o 2000 řadě, pak 3000. No a dneska dělám to 10leté video. No ale od té doby se toho hodně změnilo. A tohle video hlavně bude upřímně o tom, co mi to za těch 10 let dalo. Díky téhle gamifikaci a udržet si co nejdelší řadu vás Duolingo donutí se vracet v této aplikaci každý den. Což je pro učení jazyku stěžejní. Je to vlastně psychologie mobilních her aplikovaná na vzdělání. Jsou tam notifikace, mění se tam ikonka, sova vám i vyhrožuje a naučí vás to skutečně cizí jazyk. Já se kromě angličtiny, což byl takový základ, učil i jiné jazyky, jako je třeba francouzština nebo třeba němčina. Němčinu jsem se učil jenom z Duolinga. Neměl jsem ji ve škole, nechodil jsem do žádné jazykovky a opravdu čistě jsem se začal učit němčinu, když začal covid, byl lockdown, tak jsem si řekl, že se naučím nějaký nový cizí jazyk a přepl jsem si Duolingo do němčiny a začal jsem se učit německy. Navíc tu němčinu jsem se učil z angličtiny, ne z češtiny. Ze začátku to pro mě bylo docela těžký. Angličtina má prostě vykání a tykání, má prostě you, zase němčina s tím jejich z, tak pochopit to vůbec, co to vůbec je, jak se ty věty skládají, bylo docela náročné, ale po těch letech přečtu prostě texty, kterým bych dříve nerozuměl. Co je potřeba říct na rovinu, tak Duolingo z vás rodilého mluvčí neudělá. A to říkám i po tolika letech, co Duolingo používám. Naučí vás rozumět, číst slovíčka, gramatické vzorce, ale mluvení byla vždycky slabá stránka Duolinga. A tady přichází teďkom to nejzajímavější, největší progres, který Duolingo udělalo, a to bylo s nástupem umělé inteligence, protože to mluvení se Duolingo pokusilo vyřešit. A to právě za pomocí umělé inteligence. Duolingo má 3 úrovni. Je buď zadarmo, free, s reklamami a s energií, která vám postupně mizí, pak s předplatným super, kde nemáte žádné reklamy a neomezenou energii. No a pak ten nejdražší tarif Max, ve kterém jsou ty AI funkce. To je například videohovor s Lily nebo s jinýma postavičkama z Duolinga. No a funguje to takhle. Prostě zahájíte tady videohovor, například s Lucy. Hello, how are things going? No a můžu potrénovat například angličtinu tady s Lucy. Hello, everything's going well. Good to hear. Let's talk about nature. I heard Canada has amazing northern lights. Do you want to hear about them? Yeah, I heard about Northern Lights. I think it's a beautiful. Tell me about more. Oh, the northern lights are like magic in the sky. The colors dance, green, pink, sometimes purple. People go to cold places like Canada or Norway just to see them at night. Would you like to visit somewhere like that one day? Sure, I would like to. That's awesome. If you go, remember to dress very warm, no light jackets for those cold nights. What would you pack for a trip like that? Definitely warm clothes. Maybe winter jacket and gloves. Perfect.
A warm jacket and gloves are a must. And don't forget a good hat and strong shoes for walking on ice. Do you like cold weather adventures, or do you prefer warm places? I prefer warm places, but Northern Lights, I think the winter is a good price for it. I get you, you like warm places, but the Northern Lights are worth the cold. Sometimes, unique experiences deserve a little discomfort. If you could pick one warm place to visit, where would you go? I would go to some exotic island, for example, Mauritius or Maldives. Ah, Mauritius and Maldives, both stunning choices. Warm water, sunny beaches, and good vibes. You've been to Mauritius before, right? How is it? Jo, tady si všimněte, že si ta umělá inteligence dokonce pamatuje, co jsme spolu probírali. A ona ví, že já jsem byl na Mauriciu a mluvili jsme o tom spolu, takže se k tomu i vrací. It was traffic. Traffic? That sounds frustrating on a beautiful island. Sometimes popular places get crowded and busy. Did it stop you from enjoying the beaches or nature there? No, co tady ukončím. Yeah, it was nice. Nice? Did you take many photos, or was it hard to enjoy the moment otherwise? Yeah, I take a lot of pictures and videos. That's smart. Photos and videos keep memories alive. Do you share them online, maybe on YouTube like your product reviews? Yes, I share the photos and now I editing a video from Mauritius, but it's time consuming. Editing videos takes a lot of time, I know. But it's worth it when your work looks great. Do you use special software for editing or just something simple? Yeah, I use special software from Adobe Premiere. Adobe Premiere is powerful software. Well, I need to go now. It was nice talking about your travel videos. Call me soon, okay? Okay, I'll call you soon. See you later. Bye. See you later. No, jo, protože samozřejmě vidíte i přepis. No, s tím jsme si povídali. Ty videohovory se přizpůsobují vaší úrovni, takže nemusíte nic strach, že ze začátku třeba nebudete vědět. Lehce to simuluje takovou tu nervozitu z reálného hovoru nebo nějaké reálné konverzace. První hovor je samozřejmě trapný, koktáte, hledáte slova, ale to je právě přesně to, jak se naučíte mluvit. Tohle vám žádné jiné jako cvičení nedá. Kromě těch videohovorů, tam jsou ještě takové minihry. I'd like a colorful mascot sticker, please. A colorful mascot sticker. No, chtěla by to nějakého barevného maskota. Tak já půjdu za prodavačkou a zkusím se jí zeptat. Hello. Hello. Do you need something? Yes, I would like a colorful mascot sticker. Which mascot do you want on your sticker? Which one do you have? We have the tiger or the eagle. Do you want the tiger or the eagle? The tiger. Nice. How many stickers do you want? Just one. Here is your mascot sticker. Have a good day. To bylo jednoduché. Teď ještě zajdu za Zary a dám jí Thanks for the colorful sticker. tu samolepku. No a ona mi poděkovala a hotovo. Takže i takové jako minihry, kde taky musíte mluvit s prodavačkou a tak. A samozřejmě tu konverzaci vám tady zase přepíšou. No ale samozřejmě, jak vidíte, není to úplně všemocné. Ty hovory třeba na nižší úrovni jsou velmi krátké, trvají třeba minutu, nebo tady jste viděli v té hře, to bylo fakt kratouličký. No a samozřejmě, když se třeba jako rozjedete, rozpovídáte, tak on tam nějaký limit, že třeba povídáte najednou, já musím jít, ahoj a zavěsí. No a co je velký kámen úrazu,
je, že to AIčko jako přepisuje to, co vy říkáte, takže pozná, co zhruba mluvíte a jestli teda jaký slova jako vy říkáte, ale to, že tam máte nějaké špatné hlásky, jak jste viděli třeba v tom videohovoru, tak místo traffic rozuměl traffic a úplně to pak nedávalo ani smysl. Myslel si, že mluvím o dopravě a že jsem tam měl na Mauriciu špatnou dopravu, ale třeba jsem chtěl říct, že to bylo prostě pěkný. Takže vám to AIčko rozhodně neřekne, když něco komolíte, něco říkáte blbě. A správnou výslovnost vás to nenaučí. Takže za mě, pokud budete používat tu zadarmo verzi, klidně tak můžete začít, ale ta energie vás docela dost brzdí a omezuje. A když ji vyčerpáte, tak máte smůlu. Na vybudování nějakého návyku vám to stačí, ale prostě pokud se tomu chcete víc intenzivně věnovat, tak si tu energii vyplácáte. I když všechno děláte dobře, tak prostě je to jenom pár cvičení denně. To předplatné je super, dává smysl, zbavíte se právě toho problému s tou energií a hlavně se zbavíte reklam. Ale vlastně tam platíte za odstranění omezení a ne něco nového, nějakých nových funkcí. Ty právě dostanete až s tím Max, kdy právě máte tady ty videohovory. Takže kdybych to měl shrnout, tak Duolingo vás udrží se učit, ale mluvit se naučíte jenom mluvením. Já doufám, že se vám video líbilo. Napište mi do komentářů, jak dlouho máte vyřadu a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak, čau.